Čau lidi, tak vás tady vítáme zase. Čau. Čau čau. Dalšího. Modplay. Modpacku. Modpack, modplay. Jo. A, sorry. Tak tohle schytáš. Au, já nemám jídlo. Ne, ne, můj pes, ne. Já těm zabem, ty jo. Ne, teď jsi to zabil. Jsi hodnej. Jsi zlej. Já prštím tebe a pes mě sní, tyjo, no to je dobrý ten. Já nemám jídlo. No, já mám poslední 3,5 toho. Jak se to jmenuje? Hunger Bugu. Tak, a jak jste si mohli všimnout, tak máme nový texture pack. Jo jo. Počkej, co to je? Co myslíš? No to uvidíš každopádně na videu, ale prostě já tam vidím nějaký divný červený čáry. Aha. Lol, co to je? Počkej. To vypadá jako kdyby to byly rozdělený chunky, já nechám proč to tam je. Já tam nic nemám. No já jo, no není to s tím novým modem, protože máme nový mod. Tadyhle ten. Vypadá to jako Too Many Items, ale není to Too Many Items. Není to. Je to jakoby na recepty, protože se to hodí. To je jasný. Sice jsou tam jenom recepty, co se dají dělat v normální workbench. A pak jsou tady miliony dalších workbenchů, který dělají něco jiného. A to nevadí. Hej, a to nevím, a to jo, to je divný. No tak já to počkej. No ne, Ruben. Já nevím, kolik je hodin. Ne, tamhle byl kudlek dlouze. Nevím, že mně přijde, že no. No, ale pojď se podívat na to zombíka. Au. Slyšel. Už ne. Au. Hej, to každopádně to uvidíš na videu, prostě podle mě to jsou nové čánky rozdělené. Au. Ale schválně, já to zkusím, já to odměřím, si to je 16 bloků. Stoupnu sem. Jsem na 47. Plus 7, 47, 3. No, ještě bych měl počítat. Ale hádám, že se to čanky rozdělený. Je docela mě to, ale je to docela mě to jako vadí, tyjo. Ej, to, no, to je prostě, no mé prostě víš, jak máš čanky, tak to máš prostě rozdělený, no mé červenýma čárama do strop úplně prostě do vzduchu. No to vidíš na videu, jak to vidím. No. A rozhodli jsme se, že v tuto díle budem hledat prasata, něco k jídlu, prostě jídlo a prostě jídlo. Protože, a vlnu. A vlnu, protože nemáme co jíst. A já nevím teda kam, že? Taky ne. Já poletím prostě rovně. Tak když tak se jako víš co, se ztratit nemůžeme, já už mám ten. Jasně. Kam letíš? Ke mně! Poleď ke mně, tam je sekací les. Sekací les. Čekaj, já. Kde seš? Ale za tebou. Juj, tady. Kde? Letím vedle tebe. Počkej, co že? Tak to tě nevidím. Moment. No tady, no teď spadneš toho draka, ne? Už nevidíš. Já nevím, kde se ještě jedno. Ne, víš, skvěl. Já nevím, no, já tě vidím. No, tak je jedno, tak. No, prostě, leď tak, no, to je ono. Pořád takhle rovně. To je ten chrám. Nebo co to je? Jo. To si, já nevidím. Jsem to letěl obleť, ale vidím, to jsou ovce, má ovce. Nice. Máš nůžky? Nebo něco? Nemám nůžky. Mám pro ně skočit? To je dobrý. Já pro ně letím. No tak jo. Ty víš, kde jsem, že jo? Jo. Ne, ovečka. A jinak texturepack se jmenuje Kainacraft. Myslím, že. Takový kreslený, jakoby. Z toho kresleného stylu. Je to docela pěkný. Pěkný, no. Používáme ho oba. Akorát to, ovrečka a takový ty, co jsou ty nový, tak ty tam nejsou jakoby zakreslený, takže ty jsou defaultní. Ale ty mobové z mokrý čas taky. To není hodně. Ale to nevadí. Já bych se v tom nevyznal. Myslíš, že by si nepoznal vlkodlaka nebo jako co? To asi jo, kdyby šel po mně. Přiš tady nebo? Ne. Už tam letím. O, to sluníčko je pěkný. Ale už jsem viděl tvýho draka, myslím.
Kdyby se mi tyjo tam no. Vidím bílého draka, ale on je to bublej na místě. Už jsem přistal. U těch ovcí? Jo, už je tady stříhám. Počkej, tak to chci vidět, protože já tam nejsem. Jo, už tě vidím. Jo. Máme tři vlny. Mám potřebuji šest. Čtyři. Ale škorpík, nechý! Ale. A tady jsou pak dole pod tím útesem, jo? Jo, už mám čtyři srdíčka. Aha, já tři a půl. Já mám osm, dobrý. Už máme dost tý vlny. Jo, tady je a jako začíná noc. Letíme? Letíme domů? No asi jo no. Uděláme no. Si posteli, uděláme si na spawn. Co je tak no. Co to tady je? A to ještě Jirk. Kde jsi? Letím domů už. Aha. A ti tady vidím buglího na zemi. A. Možná až se vyspíme, tak to bude dobrý. U baráku nám chodí jen druhou. Nevadí. A už vidím ty bílého dráčka. Přistávám. Jo, jsi tady, ale ty nevypadá, jak kdyby si přiletěl v kreativu, tam není vůbec ten tvůj drak. Au. Sorry, sbírám bambus. Ale trochu mě fakt vadí ty červený čary, já to pak ještě musím pořešit. Ale koník. Mrtvej. A ogr zelený. A zelený koník. Mně se tady nelíbí. Tam dáme postele. Asi sem. Nevím. Tam. No. Nějak tak. No, to oh. Nestih. Tak a teď všichni pohořte, hoří. Ogr. Jdem na něj. Já nemám jídlo. A já nemám jídlo. A mám si srdíčka. Prdět na ně. Já letím. Pryč. Kam půjdeme? Ještě musíme jídlo najít. Prdě, jídlo. Na jídlo. Ogr bude jídlo. Ve snídaně. A jdeme. On nevnímá. Jo. Poletíme, obletíme ten ostrov. Zkusíme to. Ať. No, už jo, já letím za tebou. Já si dám F5. To je lepší, no. Vidím celýho dráčka. Ty bláho. Wow. To je dobrý, to je. No. Ty hory, ty kráso. Já to nevidím, ono se to nechce načíst. Pojď tam, no. Ty. Přestěhujem se. Ne, zatím se. Já jsem spadl do vody. Leď. Víš to, tady tu stěnu. No, tak snaží se no, ale... Jo, už to něco dělá no. Jo, to je pěkná, tady je jeskyně. Pojď, obletí. A jdu s dráčkem do jeskyně. Dobrý den. Jak se máte? Kde seš? Au, mám dvě srdíčka, oh no. Slyšel, co jsi dělal? Já jsem hapal. S dráčkem. Blink. Blink, já ho vykoupu. Ale on se může utopit, to už vím. To jsem zjistil na singlu, že když jsem s ním pod vodou dlouho, tak se utopí. Já tady těžím, jo, takže. Já vím, já tě sleduju. Bych taky něco mohl dělat. Já budu těžit z draka. Počkej, já to zkusím, jestli nahoru toho draka nepraště. Počkej, já musím lep pětku. A těží to strašně pomalu. Ty bláho. A to dobrý, můžu těžit za ledu. Já to fakt těží hrozně pomalu. Stůj dráčku. Jak se vůbec jmenuje? Pepe. Nevím. Ale ke mně se drak hodí. No, to je ono. To proč k němu? Nemůžu. Tady já je nemůžu sebrat.
A chápeš to, že jestli umřu, tak za to můžeš ty. Proč já? Protože jsem to řekl. Ne, přijde. Ale to má ty čáry, to jako začíná mi to vadit a to pak někde budu muset najít. Podle mě to je s tím novým, protože předtím to nebylo. Už to chce najít houbička. To jo, taky... hele, další druhla. A mám uhlí. Fakt? Co v ní je? Nevím. Pojď, čekám na tebe. Aha, počkej. Já mám draka o asi tak 30 kostek výš, takže... se k němu prvně musím vyškrábat. Hop. A letíme. Kde jsi? Jo, tady. No. Kde jsi viděl druhu? Jo, tady. Čekej. Redstone... Chleba, ten se bude hodit. Co redstone? Chleba. Jo, chleba. A pigman. A. A. Ups. Co jsi udělal? Spadnul jsem. Z draka, ještě řekni. Jo. Jsi si magor. Tak si dej takový back, ne, to asi můžem použít. Ne, to tady nefunguje. Nefunguje? Ne. Aha. To je plugin, víš. To je špatný. Se bojím. Ještě jste mi čorkli meč. Ne, nečorkli. Teď mají oni vlastní, ne, tak nepotřebuju to. Ne, jak se k němu mám dostat? Čekej, nemůžu to vždychnout dolů. Ne, nemůžu. A? Up! Tvý naskočí. Jsme třeba mídlo, ty jo. No tam ne, tam letím. A je tady to pěkný. Ale kráva. Jo, no jo, dvě. Vystáváme. Au. Ovce. Au. Oh, maso, jídlo, super. Ovce, ty se nedá jíst. Hej, žlutý kytky, to se bude hodit, ne? Jo. Určitě to bude nějaká surovina, ani nevím na co. No, bude se hodit na Tomcraft potom, no. S časem. Aha, dám počkej, to budu mlátit stykem třeba. Tak, letíme dál. To je dobrý mít toho draka, tyjo. A další kráva. Zabij. Mám 5 más, chceš nějaký? Já mám... Já nemám ani jedno, protože jsem mě asi všichni vzal. Aha. No, to je jedno. Tam neletíme, tam je ten... Leť za mnou. Letíme to tady. Oh, nový biom. Juuu. Kde seš, kam jsi vzal? Já dám. Tady. Letím. Jum, co tam je? Jo, bažíš. Láva. Oh, prasata. Nice. Oh. Jo, jídlo. Zabít. Zabij, nebo budeš zabit, prase. To dící jídlo se hodí vždycky, hej, to je hustý prase. Hej, počkej. Jo, já tě nevidím. Aha. Jsi zabil prase, já tě nevidím ani. Já už tě vidím. Jsi nechal XP, ty jsi hrozný. No, tady no. Chodí, tady nám jedno zdrhlo. Moment. Dožeň ho. Tak ho doženu já. Tak. No i biom. Jup. 630. Jídlo, super. Co bude hodit? Jídla není nikdy dost. Jsem tu. Jseš tu. Super, já tady zabiju další prasátka. Jo. Hej, můj drak chcípe. Jak to? Ale já si asi něco jen tak jako přikousnu, protože mám 2,5, i když to není vařeno. Ale slepice, ty se taky budou hodit. Víš, kde jsem? Jo, já tě vidím.
Já tady kopu uhlí. Aha. To se taky bude hodit. No, to je. Tak, jsem plný Hungry Bear, sežil jsem 7 neuvařenýho masa. Hej, já chci toho draka, aby uměl chrlit oheň, pak je bude rovnou vařený. To jo, no. Ale nemáme to. Hej, vidíš ten kopeček? Jaký kopeček? Tady? Tamhle? Já nevím, kde seš. Za tebou. Já. Se setělek. Tamhle ten kopeček, vidíš jo? No já tam vidím akorát slepici, dál nevidím. Aha. Ne, proč umírá drak? Neumírá. Já nevím. Já právě že nevím. To možná, že to dělá ta tráva. Počkej, cože? Já jdu zabít ty prasata. Počkej, kopeček no, vidím kopeček no. Tak to je dungeon. Fakt? Jo. Jo, ale no jo, tady je nějaký cobblestoneový. Ten se potom bude hodit časem. Že tam je portál do jiný dimenze, který my nevidíme v Stonecraftu. A z tý budou vylitávat takový světlušky. No jako já vidím tady, vidím jenom za mříže a dál se mě nechce teda. No, oni tam budou mobové, takže. A dýně, se taky budou hodit. Vezmí ale... všechno. A jo, ale to skoro nepoznat to, víš co, jak je to schovaný. To ano. Je to takový malý kopeček jenom. Jdem tam. Teď. Nemáme nic, ty. Prosím tě, jsou tam jenom ti zombíci, bombíci. Ale nemáme stejně nic. Nejedno tam nechtěl. Tak počkej, já si tady udělám waypoint. U toho, a to bylo. Já jsem to ztratil. Jo, tady. Počkej. Jo, zombik. 2. Oh, kostík. 3 kostíci. Helpni mi. Čekej, vybírám si tady barvu dungeonu. Bude červená. Tože red, počkej, red. Takhle. Takhle. Okay. Já chcípnu. Ne, kostrom. Ježiš, ten zombík vypadá dobře. Hej, ale vypni to PvPčko. Koukej to vypnout, já ti to říkám. Já mám si srdíčko a umřu. Mám srdíčko. Mám se bral mý věci. Já letím pryč, protože mám málo. Říkám ti, vypni to PvPčko do příště. Okej. Mně se tady vůbec nelíbí, mně se tady vůbec nelíbí. Tak dívej, vem si draka a letíme domů. Já to tady mám označený, že to je tady. S bohem. Musíme jít domů vyspat se. To je 700 kostek jenom. Ale ty jsi mi sebral nějaký ty. A já ti to dám doma, až budem doma. Jo. Co jsem ti sebral? Skoro nic. Jo, ten Ember nebo co to je. No ještě zbraň. Ale ježiši. A lopat. Dřevina. Jo. To je rychlý cestování, ty bláho. To jo, no. To jo, tady je. Teď si představ, jak by nám to trvalo dlouho. A sakra, vlkodlak. Změnil. Myslíš, že tě chytí nebo co? Jako? Ne. Domem. Já bych řekl, že na nějaký SG craft asi tady už jako nezbyde místo. To asi ne, no. A to je spíš na delší cestování. Asi nějaký třeba víc co, tisíc, no, více jak tisíc. No to je ano. Tak není tady nic, co by nás snědlo. Zaparkovat draky, potom jim uděláme nějakou, nějaký domeček. Já se tady udělal hangár, dobrý. Tak, jo, zpát. Ti hodím. Nějaký, je tady. Tak, věci mi naházej. Takže co je tvoje embry, tvoje kopy, to, tuto, co máš šípy, string. Já nevím, co ještě. Ještě něco důležitýho. Jo. Krump. Železnej. Železnej krumpáč? To já nemám. Já tady mám krát dva stounový a ty jsou moje. Tak ten si tam musel napomenout.
Naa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 
natačíme 20 minut, já to ani nevím. O, sakra fix. Tak, tak. Flower, kam uklidíme pitky? Nevím. Zatím jsem. O, tak jo. Všechno jsem. Tak, maso, maso dáme péct. Ty pěčeš co, prase? Jo, tak tam přihodíme prase. Já si tyto tři už vezmu. Iron ingot, my nemáme kam dát iron ingot. Wooden hoe, není důležitý, to vyhodím. Protože nemáme kam dát iron ingot. Jo, my ty ho máš vedle v té čestě, to je takový matující. Proč je za barákem nasraný Enderman? Mě se ptej. Jo, má v ruce naštěstí písek, kdyby měl dřevo, tak ho praští. Tak. Wooden hole, nechci wooden hole. Oh no, já jsem chcípnul se 16 levelama. Mám 10. No, tři bambáky. Bude rozsadit. Bambus se bude hodně hodit. Kde ten Enderman? Zmizel? Jo. Super. Tohle nechci. To není vyždý. No. Co budem dělat ještě? To je normální. Bez. To nevím. No tak. Dungeon. 770 kostek, no to je dobrý. Reynok. Ten malej, na tom se jezdit nejde. To chci najít. Na ne? Tomhle se dá jezdit. Ne, nedá. Au. Au. Co? Nepojíznul. Dej, delfín. Chci delfína. Delfín. Potřebuji jablko, potřebuji jablko. Kluskej, což je. Teď žádnýho delfína nevidím. Je to nesynchronní. Jako. Musí mít delfína. A vypni to PvPčko, to je důležitý. Já potom. No ještě než to vypnem. Vypneš ty. Otázka je, proč jsme tady oholili ten strom a nepadlo to jedno jabko. To nevím. No, vezmu. Hej, ale to jako mě docela štve, ty červený čáry. To potom vyřešíš. Options. Jelikož se v tom nevyznám, tak to dělat nebudu, to dělat jiný. Ale podle mě to je v tom novém modu, někde. Aha. Co? No nic, budem končit. Jo. Takže už to má akorát. Jdu do domečku, nebo nemusíme do domečku, ono jde. Kam si myslíš, že letíš? Se kouknu na žraloky. Ale já jsem to chtěl ukončit, ne? Aby se šel koukat na žraloky. Už letím zpátky, no. No, tak tam zůstane třeba to jedno. Takže lidi, my vám děkujeme za skladnutí tohohle toho dílu, kde jsme hledali jídlo. Že jídlo je dvou. Že jídlo je fajn. To je ano. To se jedná budu kákat, ty budeš to být. A prostě díky lidi za skladnutí a lajkujte, komentujte a když tak třeba sdílejte, to je asi nejlepší. Pro nás. Asi jo, ano. Může se o nás dozví pak víc lidí. A děkujeme. Pak moc za všechno. Jako opravdu. Že jo? Jo jo. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu určitě, takže čau čau. Čau.